Tak jak myslíte, soudruzi? Zavoláme na to soudruha Gottwalda. Vladimíre, jsi tam? Ja, Josip Vysavierči. Dobrý den. Hele, Voloďo. Seš volnej. Ja. Jsem volnej. Fajn, budeš o mě hrát. Jak Josip Vysavierči? Neboj, napíše to Edvard Razinský, přeloží to Jarda Jadeček a ten ti to taky zrežíruje, no moc nekoukej. A víš, jak se to Vladimíre Vladimiroviči bude jmenovat? Bude se to jmenovat Koba.